Vážené delegátky, vážení delegáti, když jste mě požádali o stručné zhodnocení zahraniční politiky sociální demokracie, postavili jste mě věru před nelehký úkol. Zahraniční politika vaší strany totiž připomíná Brownův pohyb molekul. Aha, vysvětlím. Brownův pohyb ve fyzice znamená, že se molekuly pohybují chaoticky. Váš pan předseda tomu říká politika všech azimutů. Tak třeba radar. Napřed ho začne pan Gross, tady s panem Tvrdíkem, s Američany vyjednávat. Pak stačí pár průzkumů veřejného mínění a najednou je všechno jinak, tedy naopak. A pak je to zase všechno naopak. Sociální demokracie si pozve na svou konferenci amerického jestřába generála Wesleyho Clarka a ten Českou republiku za její kladný postoj k radaru pochválí. To se vám to muselo hezky poslouchat, že? Když už jsme u těch obranných záležitostí, potopení našich zahraničních misí, to byla, přátelé, od vás pěkná levárna. Vzpomeňte si, ty vojáky jste tam původně přece poslali vy a vaše vlády. A nebo Evropská unie. Před týdnem pan předseda řekne, že nechá vládu na pokoji, aby mohla Unii řídit. A vydá, stačí jeden, dva nemocní poslanci a už je to důvod podtrhnout vládě židli. Vždyť vy nevíte, co chcete, tak jak vám potom poradit? A taky byste už mohli nechat toho věčného opisování od socialistické internacionály. To už tady 40 let bylo. Zkuste někdy pro změnu alespoň trochu myslet vlastní hlavou. Ale přece jen jedné věci rozumím. Je to vaše snaha ozdobit jednání vašeho sjezdu nějakou zahraniční celebritou. S generálem Clarkem vám to pravda nevyšlo. Bill Clinton je lepší, ale nepřijede. Takže bych vám doporučoval nejlépe nějakého Marťana. Možná, že by to vzal zelený Raul. Zkuste se nad tím zamyslet. Děkuji vám za pozornost.